Takže ahoj lidi, dneska si zahrajeme Roblox, tentokrát v Brookhaven a to prostě chápete, jdeme prozkoumat tento hrad. Viděl jsem u youtuberů, že u nějakých, třeba u Plopa, jak našel klíč, takže já už vím, jak ho najít. A pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte dát to like, odběr se zvonečkem. Mám problémy s kamerou. Potřebuji tak, jo. To se nikdo neviděl. Dejte like, odběr se zvonečkem, ať nepřijďte o žádný nový videa a jdeme najít. To najít, jakože no vy chápete ten klíč. Já jsem to na mobile zkoušel, mě to jakoby šlo. Na to není ono. Mně to šlo, ale já jsem nemohl zmáčknout na to, kde to je zrovna. Hej. Tady taky jde? Oh my goodness. Tady někde bude s tím koníkem. Mr. Brookhaven tady, ne? No, slyšeli jste to? To znamená, že jsme něco aktivovali. Tím pádem jdeme dolů, Fizy. Kde to asi může být, já vím. Máme tady to je. Moment, první pohled. Ta kniha by tu měla být. Halo. Nemá to být nad tím? No jo, to má být nad tím, no tady. Cože? My jsme zas Dá se tam dostat? Jo, dá, ale mě tam nedoskočí. Doskoč! A jsme tady. Jo. Proč to není ta kniha? Jo, tady je. Tak, teď máme tam tu knihu, nebo ten klíč, pardon. A jdeme do Fizy. Ne, dělám se piču. Mělo by to být tady. Tak. A někde tady. Je možný, že to bude i někde jinde. Jo, hele, máme ten klíč. Hej. Máme klíč! Oje, teď musíme jenom zjistit, kam patří, když to nějak nešlo. Ale to je jedno, ale kde je tady? Nedostaneme se k někomu do baráku. Ještě jsem viděl, že vím, jak se dostat k trezoru. Někteří, kteří neví. A to je takhle. Jo, takhle se vám otevře. Máte tu? Takhle. Vočka! Jo, vlastně. Tak. No, tak toto. Dále vám chci ukázat další secret. Moment. Ježiši, to bylo jasný. A na to tam musím přejet, takže počkejte si. Já potřebuji mít narovnanou kameru, kurně. No, počkejte, já tam půjdu. Takže jsme u dalšího secretu a to je kostel a my si musíme dát tadyhle. Já nevím, jestli to nějak víte, ale takhle to je Mr. Brookhaven. Tadyhle je. Vidíte ho? Tady? Já vím, že nejste slepí, ale tady je. Jo, ale teď nevím o dalším secretu. Nevím o dalším secretu. No. Já fakt nevím. Ale možná si půjdu zahrát jinou hru. Jo, tady jsem vám ukázal dva secrety. A tak. No, je. Hej, pořád přestaň se mi takhle naklánět, ty kamero. No nic. Jo, jdu vybrat nějakou další hru. Jo, počkejte. Hej. Zastav se ty video. Tak rozhodl jsem se na Murder Mystery.
2 a teprve je půlka hry a já věřím tomuhle Krocanovi. Jako spektaklem. Ne, Krocane, běž, dáš to, prosím. Nepokaž to, prosím, nepokaž. Prosím, nepokaž to. Krocane, ty to dáš. Moment. Zase mi nebo on je ten... On čeká, on sleduje, šmírák. Šmíráku, dělej, bacha! Dělej, běž, Krocane. No, týpku, co má? No, dělej, běž. Dáš to. Počkejte lidi, jo. Tak, uvidíme se ve hře. Moment. Tak, taková rychlá pauza. Vydrenoval jsem. Takže máme tu 3. Asi toto Factory. Mention 2, tam je Factory. Když zase v laborce, tam můžete se teleportovávat z místa na místo. Co budu? No. Proč mi tady hrálo FNAF 1 song? Já jsem si... Kdo to pořád pouští? Přestaňte! Je tento týpek, aha. Já jdu za tebou. Aha. Teď budeme dělat jako, že nejsme tu. Kurňa. Co to pouštá? Popke. Musíme to přišla vlastně. Hej. Už ticho. Aspoň, že jednoho jsme zabili. No. Chtěl jsem zabít tu Popcat, abychom měli to, ale to se nějak nepovedlo, ale to je jedno. Ani nevím, co jsme měli, myslím, že jsme měli to. Měli jsme si zmáčknout toto. Tak si počkáme. Dobrá věc je, že už sněží. Jako teď už ne, ale ráno sněžilo. No to je. Takže nejsme ničo. Hele, vypadá to na Krocana, takže já radši jdu odpryč toho Krocana. Krocan. Dobrý. Já už slyším nějaké rány. Já můžu tady. Já vím, kdo to je. Já si vím fakt, kdo to je. To je Popcat. Lidi, to je Popcat. Jo. Vyhraj. Jo, fakt je to Popcat.
Můžeš být patěčů s tou hudbou? Je po nás. Je po nás. Lidi, je po nás, je po nás. Dobrý. Ho se nám ulevilo teda. Zase, že jsme... Ne, hudba znamená killer. Je. Tu máme 1000 coinů, ale já v koju snad nás nenajde. Já bych si... Neměl jsem procházet. My jsme byli dokonce jediní. My jsme byli jediní, co žili. My jsme asi fakt byli jediní, že popket. Kroton. No nic, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, ať nepřijete v žádný videa a zatím čau.